Dobrý den. Dnes vás zdravím z Prahy 4, protože v ulici Sládkovičova je aktuálně k dispozici téměř 40-metrový byt s velkou lodží. Samozřejmostí je i sklepní koje, která se nachází v přízemí domu. A i přesto, že se byt nachází ve druhém patře, svezeme se k němu výtahem. Dispozici 2+KK lze předělat na velkorysé 1+KK, nebo lze ponechat stávající stav a započatou rekonstrukci dokončit doděláním podlah a zárubí. V prostorné lodži si můžete denně dávat například dobrou kávu. Místa je tu opravdu hodně. A protože lodži je zasklená a orientovaná na jih, příjemné posezení zde bude i v chladných měsících. V blízkosti domu je veškerá občanská vybavenost. Příjemným bonusem je i rozlehlý kunratický háj. A velkou výhodou je, že při převodu neplatíte daň z nabytí nemovitosti. A hledáte-li investiční byt, i toto vám mohu nabídnout, protože se souhlasem družstva jej můžete podnajímat. A abych nezapomněla, autobusová zastávka je opravdu hned vedle domu. Na metru Kačerov jste za 8 minut a v samotném centru Prahy do 20 minut. Jak se vám byt a lokalita líbí? Napište mi nebo zavolejte. Těší se na vás Ivana Ráčková ze společnosti Řeším nemovitost.